Mladýho dostal 4. Měl doplnit chybějící části přísloví. Kam čert nemůže, tím si teda pomůže. Lepší vrabec v hrsti než v kosti. Taky dobrý. Pak je hezký. Šaty dělají člověka papežem a to papežem naštěstí škrtnul. Ševče, drž nám housle. Nechval dne beze mě. Taky dobrý. Darovanému koni darovali sloni. Tady byl utahanej už asi trošku. Host do domu, papír do krbu. Kdo chce psa být, musí na to mít. Koho chleba jíš, toho zabíjíš. Kovářova kobyla už někoho zabila. Po bitvě je spousta mrtvých. Tonoucí se pavouci tahají mě za vousy. On je tvořivý, no. Žádný učený není hloupej.